Čau, jak se dneska máš, co je nového? Já mám pro tebe dnes další zajímavý, skvělý rozhovor. Dnes je mým hostem Diana z Moldavska, nebo z Moldávie. Diana je moje báječná studentka a dneska už taky dobrá kamarádka. Vždy, když něco organizuju pro Slouček, nebo když jsem v Praze, tak se s Dianou vidíme a diskutujeme a smějeme se. A v dnešním rozhovoru mluvíme o tom, co Diana nebo Dianka dělala, když byla malá, protože vyrostla v Moldavsku na vesnici a dneska bydlí ve městě v Praze. A taky mluvíme o tom, co nového se Diana letos naučila a co nového zkusila. No, je to moc zajímavý rozhovor, tak jestli jsi připravený nebo připravená, jdeme na to. Ahoj Dianko, vítej v rozhovoru pro Slouček. Jak se dneska máš? Ahoj Liško, mám se dobře. Měla jsem lehký den, tak jsem v pořádku. Jsem moc ráda, že jsi pro nás dneska, nebo že jsi na nás dneska udělala čas, protože jsem se moc těšila na dnešní rozhovor. A mám pro tebe spoustu otázek. Takže otázka číslo 1. Klasická otázka. Jak dlouho jsi v Česku a proč se učíš česky? Přijela jsem do České republiky před 4 roky a po prvního roku začala jsem studovat češtinu. Změnila jsem 2 učitelky a potom našla jsem Elišku a studujeme spolu. Co tě nejvíc baví na češtině? Myslím, že je nutné umět česky, když bydlíš v Česku, tak proto se učím. Baví mě, že s tebou lekce jsou trochu jinak. A proto tak dlouho ještě se učíme. A proč se učíš česky? Potřebuješ češtinu? Určitě, protože chci rozumět všechno, co se děje kolem mě, protože chci rozumět, co moje dcera se učí ve školce, protože chci komunikovat s lidmi. Myslím, že mám spousta motivace. Jo. Myslím, že máš víc než dost motivace. A ty jsi z Moldavska. Je něco, co ti chybí z Moldavska, co tady v Česku nemáš? Chybí mě nejvíc určitě moje rodiče a taky můj bratr a taky moje kamarádky. Někdy mi taky chybí nějaké dobré moldavské víno nebo něco z naší kuchyni, jako mamalíka, pletinté, kolcunáš. Máme hodně dobré jídlo. Ale máš také ráda české víno? Moravské víno? V Česku piju víc pivo. Dobře, tak další moje otázka je, protože ty jsi mi říkala, ty pocházíš z malé vesnice, ale teď bydlíš v Praze. A co jsi ráda dělala, když jsi byla malá, když jsi bydlela na vesnici a ne ve městě? Hlavně si hráli spolu s kamarády. Hodně jsme si hráli. A rozumím, že my jako děti měli jsme víc svobodu, než dnešní děti mají. A neměli jsme
hračky, plastové hračky a museli jsme hodně trénovat fantazii a bylo to super. A s čím si hraje tvoje dcera? Moje dcera hraje si s Barbie, určitě, s Jelzou, ale ráda taky se dívá v knihy nebo v časopise, ráda maluje, udělá hodně věcí. A určitě, že ráda taky se dívá na televize, na YouTube, když jí dovolím. Jaké knihy spolu čtete a v jakém jazyce hlavně čtete knihy? Jo, to je dobrá otázka. Čteme hlavně v rumunštině, ale máme asi 4 nebo 5 knih v češtině a nejoblíbená kniha v češtině je určitě Pejsek a kočička, povídání o pejsku a kočičce. A opravdu já taky ji mám moc ráda a čteme spolu s Darinkou a Darinka už všechno texty já čtu a ona všechno zná a někdy já se zastavím a potom Daria pokračuje. Taky mám ráda Pejska a kočičku. Jak Pejsek a kočička vařili dort. No, nebo jak mílí podlahu. Jo, jsou dobré. A ještě mám ráda Pata a Mata. To je taky podobný princip. Jo, Daria někdy se na ní taky dívá. Jo, ale to je jednodušší, protože oni nemluví. Jo, ale jsou taky vtipní. A mám pro tebe poslední otázku, trošku těžší otázku, protože ty jsi podobný typ člověka, jako jsem já, takže taky scanner, že děláš hodně různých věcí, ráda se učíš hodně věcí, nejlépe hodně věcí naraz. Tak co nového ses naučila letos nebo tento rok? Letos jsem dělala jeden kurz o osobním rozvoji, který trval 6 měsíců a který hodně změnil můj názor na spoustu věcí a který ještě mi naučil více žít v přítomnosti. Teď moje rána začínají trochu jinak než dřív. Teď začínám den s jogou nebo s meditací. Hlavně beru si čas na sebe a snažím se si užívat malé věci. A když říkáš, že dnes tvoje rána začínají jinak než dříve, jak vypadala tvoje rána dříve? Ne, dříve byla jsem vždycky pospěchala jsem vždycky, ale teď snažím se vstávat dřív a brát si čas a udělat všechno, co potřebuju, aby potom během dnem být soustředěná a klidný a spokojená. Také mám ráda delší a klidná rána, ale poslední dobou mi to moc nejde. Jo, tak stejné jsou, ale musíme to taky akceptovat, že někdy máme na to energii, nikdy ne, je to v pořádku. To je pravda. Dianko, moc krát ti děkuji za krásný rozhovor. Děkuji. To je tak. Moc ráda jsem tě zase viděla. Já taky. A těším se, že se možná uvidíme zase příště v dalším rozhovoru pro Slouček, anebo se uvidíme příští týden na lekci. Jo, super. Tak ahoj, měj se krásně. Ahoj, Liško. Čau.